Thank you.
Začal v obrovském stylu, vytáhne od startu. Já teďka můžu říct, Terke měl nedávno zlomený nos, to znamená, potřebuje ten zápas, aby měl co nejkračší průběh. No, ale potřebuje takovou pobornávost, protože tohle byla obrovská rána, co schytal. Těžká šichta pohledocího. Oj, Sporné udělal na jednu jednou stranu. Tady to je jeden nebo druhý. Terkel tu má naprosto domácí atmosféru. Extrémně, extrémně. Já ani jedu tam, jak vidím ty bomby. Oh, a tohle do ramena. Ovšem, o tohle ti může odejít ani ruka. Je tady hodně klíčové. A teď viděl boxovat, ne klíčovat. Oh, tohle bomby, to duní se celou Karolinu. A každý úder, co Terkel trefí, diváci odvětší hlasitým... Ať už dopadne nebo ne. Přesně tak, hlasitým potleskem. Tvrdý zvedák. Od toho toho další tvrdá. A Terkel má hlavu ze železa, protože to byly dvě neuvěřitelné bomby. To je šílenost. Teď jste ale takové údery trefoval Novotný na GVN 1, tak Ecka už je nevazený. Terkel vyřeší a bůh to je rád, to je šílené. Peťa Orlovský by se měl připravovat na svůj hlavní zápas, ale on stojí u ringu a dívá se. No a Novotný asi nakoupil, že se chytil Terkela. Už nechce tolik boxovat, jak na začátku. Podívej se kolem okolo. Opět si ale, to nemá tu to komentovat. No, nechci si představit, jak bylo tady stichlo, kdyby šel Terkel v zemi. Mě tohle připomíná zápas, který se kámen zvedne v Hartmane, tam má podobná atmosféra. Deset sekund do konce. Wow, tady jsme měli neuvěřitelnou bitvu po gongu, protože tady nejde nic slyšet. Šílené. Tak bylo třeba trošku uklidnit diváky, ale myslím, že to nebylo na dlouho. Taky si myslím. Novotný by přehrál všechno na jednu kartu, prostě to urvat na začátku kola. Já čumím, že Terkel s tím nosem drží tak dlouho, toto bylo hodně nízko. Terkel dobrý zvedák na zadní.
Toho ty tu toho zavolali nohu. A stále hlavu. Hodně svazuje ten zápas, nevíte, že by to nechytná, že nechce boxovat. Zase jeden úder, natlačí se na Terkela. Terka musí boxovat, musí se asi nic hýbat. Krásně se Terkel vrátil, dvakrát netrefil do boku. Oooo, úsměrná od Novotného. Terkela. Bereme bíčku na blízko z Bárov. Terkel, tvrdý hák, ale už na tom hodně těžte fyzicky. Je vidět, že je hodně unavený. A Novotný taky. Právě, že investovali do toho prvního do toho a začátku druhého kola. Do začátku druhého a celého prvního kola, to takové množství sil, kde se ním chybí. Toho dobrého zešli respektem, protože to je hlava na hlava, tam každou chvíli může přijít nějaký hák, který bude konečný, nebo zvedat. Terkel trefil na bradu. A přijde mi, že Terkel už opravdu těžko hledá síly. Ono i tím, jak se na něj Novotný věší pořád, to bere strašně moc energie. Je tam takovou váhu. A zase dva údery a svázání. Na sebe narazila čtvrtura. To je šílené. Dobrý counter Terkela. Už se podlomili nohy na chvíli. Terkel má možná obrovskou šanci. Teď bych se neměl vázat, teď bych měl odskočit a investovat co nejvíce si jí neuděl. Ale to on taky trefuje. První zvoda. A asi první zvoda. Pekarovo, ty dobře trefu, Terkel se hned vrátil. 10 sekund do konce kola. To je šílená atmosféra tady. Wow, tohle je šílené, co právě probíhá. Pavel Polakovič v pauze hodně hecoval Novotného. Netáhá z posledního, že jo, oba dva borci. A zase těch šílených prvních 30 vteřin. To je šílené. Jeden hák za druhý. Oko za oko. Oj, to je strašné bomby, to je šílené. I ve třetí. Terkel teď vidím hodně zisky a myslím si, že ani jemu to úplně chutná. A teďka nám se trefil, ale Novotný vrací. Chvíle na atmosféra, na hlavě. Ale byl na hlavě. Pavel křičí, Pavel Polakovič znovu. Terkel se má nic skvělý pohyb na tu váhu, furt to je opravdu výborný pohyb. I když už fyzicky na tom určitě není moc dobře. Rozhodně ne. A oba přivají neskutečné srdce.
Síla na srdcovka. Je to strašně o morálu. Kluci ani odsled neodchází, protože nemají sílu. Opírají se jeden od druhého. Já bych to nechtěl bodovat. Mám takový pocit, že po tomhle zápase bude jedna strana hodně zpráva. Nevím, která to bude, ale... Terko s rukama dole, super těžké váze, to je prostě... Tvrdý spolek od Novotného. Stávi! A znova! Další věda, Minuta do konce, to je ještě strašně moc času. A přijde mi, že Novotný má víc síly v rukách. Terkel už je úplně na dně. Neříkám, že Novotný ne, ale se mi Terkel je na tom o trošku hůř. Ale furt to jsou strašné dělobuky. Krásný zápas, to je šílený den. Deset vteřin. Wow. Poslední bika, tvrdé háky od Novotného. Krasivá parka. A je tady kolega. Terkel se raduje, ale já si nejsem jistý jeho vítězstvím. Já taky ne. Viděli tento zápas 29-28 vše ve prospěch jednoho muže, kterým je Bazi! Takže musím teď hodně zápasit, aby dostat ty zkušenosti a jinak já jsem se užíval, jsem hodně, že jsem mohl boxovat a chci poděkovat